Na posledním jednání krizového štábu se už sešlo nové vedení v čele s hejtmanem Radimem Holišem. Společně probrali řešení epidemie způsobené COVID-19 a aktuální nařízení vlády. Proto se prostřednictvím videohovoru připojil také ministr vnitra Jan Hamáček. Podle těch čísel, které teď na nás jdou, tak ta situace se zlepšuje v počtu nakažených. Ty čísla nám padají dolů, což je dobře, ještě máme problém na Vsetínsku, na Mezříčsku, kde ty čísla zatím ještě neklesají, ale jinak v tom kraji ta situace se pomaličku sklidňuje. Něco jiného je to na těch lůžkových počtech, kde to má jakousi časovou prodlevu. Tam ty čísla ještě nejsou dobré, ale zatím to naši zdravotníci se vším vypětím zvládají. Společně konzultovali i možnost poskytnout dalšího mobilního týmu, který zajišťuje odběry u handicapovaných. Jan Hamáček rovněž informoval o novém systému hodnocení pro uvolňování nebo zpřísňování opatření s názvem PES. Diskuze přišla také na podávání remdesiviru. Hejtman nerozhoduje o podání tohoto léku, což je dobře. Jednoznačně je to dvoustupňový proces, který mají v rukou zdravotníci. To znamená, návrh jde přímo od koordinátora našeho krajského, kterého potom dále ještě ve dvojstupňovém rozhodování kontrolují dva odborní lékaři, zdali tento lék má význam podávat nebo ne. Do příště chce krizový štáb vyřešit zbytečně dlouhé čekání na výsledky testů a způsob, jakým občany o všem informovat. Určitě bude taky důležité získat všechny materiálové věci, které by nám pomohly, ať už to byly dneska zmíněné pláště, případně roušky, případně rukavice, případně jiné stříkačky, které teď momentálně začínají být na trhu jaksi méně dostupné. Máme zásobu na 2 měsíce, ale spíše přemýšlíme tak, abychom se dostali k těmto materiálům dopředu a nemuseli řešit jejich nedostatek. Od 18. listopadu se do škol vrátí žáci prvních a druhých tříd základních škol. Znovu se také otevřou speciální základní školy pro handicapované. Další uvolňování se zatím neplánuje.